Čau lidi, tady Ulby, tak jsme se teda konečně dočkali dnešního dne, kdy byl konečně oficiálně vydaný první trailer na Avengers Infinity War. Takže mrkeme na něj, já jsem neměl vůbec ani šanci ho zatím sklínout, protože zase v práci mi nefungoval internet. OK, ale jsem doma, takže jdeme na to. 3, 2, 1... Fury. To bring together a group of remarkable people. Ah. To see if we could become something more. Ah, Paul Bettany, jako Vision. So when they needed us, Thor, we could fight the battles that they never could. Ty vole. Black Widow nevypadá moc dobře s těma blond vlasama. Možná by měla mít trošku obarvený to obočně na hnědo. Jinak jsme asi viděli, že se Hulk, a.k.a. Banner, probůral asi do Sanctum Sanctorum doktora Strange. Jo, bez vám. Spider-Sense. Takže ten trailer je taky trošku předělaný trailer podle toho, který jsme viděli, nebo který jsme neviděli, který viděli lidi na San Diego. Na Loki a... Ty pičo. Thanos vypadá hodně dobře. Líp než jsem čekal. Co když Spider-Manu prostě nevypadá tak dobře? Jo. Get this man a secret. Posty Captain America. A Hulkbuster. Ty, co to je za armádu? Oh. Dust put a smile on my face. A už má dva kameny. A Iron Man dostal po držce. Asi vidíme teda rozmraženýho Winter Soldiera a nějakou mega armádu. Oh. Už konec. Škoda. Trošku krátké, ale hustý. No, tak... Jo, tak to už by asi bylo všechno. No, malo jsem to vypnul. Hele, vidím, mám už teda potvrzený i to, že Thor opravdu nemá oko, pokud jste teda viděli Thor Ragnarok. Takže co bych teda řekl k tomu traileru? Překvapivě docela dobrý. Musím ale říct, že možná mi ten leaknutý z San Diego přišel trošku lepší. Takový trochu akční 4 mi přišel takový trošku pomalejší, ale vůbec v žádném případě špatný. Jenom bych třeba neřekl třeba, že je lepší než třeba ten první z toho Ragnarok, nebo třeba můj oblíbený pořád je první a druhý trailer ze Civil War. Ty podle mě asi nic nepřekoná hodně dlouho. Pravděpodobně asi další, co vyjdou, tady ty budou úplně hustý. Ale na druhou stranu třeba i trailer na Age of Ultron byl hustý a film byl potom takový trošku... No, co bych teda potom ale řekl k tomu, když se na to tak mrknu, tak viděli jsme teda doktora Bannera, jak se probůral do Sanctum Sanctorum doktora Strange, to je dobrý. Viděli jsme Iron Mana, který na sobě neměl brnění, ale nějakou teplákovku, ale byl vidět reaktor jeho, arc reactor, oblokový reaktor, takže asi to parvnivno bude fungovat, takže už ten oblek dokáže oblíknout nějak sám, bez toho běžně, že by se něco musel přivolávat. Tak, jako jsem zmínil, Black Widow nic moc vzhledově, ale to bude možná fakt těma obarveným obočím. Viděli jsme teda, že už byl rozmražený Winter Soldier. Neviděli jsme docela dost postav, vlastně, když to tak řeknu. Strací galaxie se mihla až na konci. Pak tam byly nějaký ty záběry z toho trailu, který už jsem vám pouštěl včera nebo předčerejškem, ty uniklí, jak tam Kapitán Amerika vyjde z toho stínu, což opouští, jak tam chytí ten oštěp. Bitch! Captain America! A když to tak projedu, tak co tam ještě bylo? Jo, viděli jsme vlastně Paula Bettanyho jako Visiona, akorát, že nevypadal jako Vision, takže možná může jenom měnit nějak svou podobu, ale furt mu je vidět ten kámen nekonečná. A docela mi překvapilo, že v traileru už ukázali, že mu ho jeden z těch Thanosových poskouků sebral. Black Order, myslím, že se jmenujou. Ale nevím, jak se jmenujou jednotlivě. Na to jsem taky dělal nějaký video, myslím, že první, tak na to se můžete podívat zpětně.
Tak. Musím říct, že Spider-Manovo kostým, ten vyložil taky ten Ironmanský nebo Iron Spider-ovej, tak ten mi nepřišel moc dobrý. Ale možná to tím, že prostě nechce, aby Spider-Man vypadal jako malej Iron Man, ale prostě bude, aby vypadal jako Spider-Man. Doufám, že nebude mít po celý dva filmy Avengers 3 a 4, jenom tady ten kostým od Starka, i když jako z praktického důvodu při boji to asi je hodně lepší než ten jeho LSťákovej. Tak, vidíme teda Lokiho, jak pravděpodobně asi Thanosovi předává Tesseract, což jsme asi už mohli tušit z toho, když se na ně podíval v posledních záběrech Thor Ragnarokem. Takže úplně jasný, že už lohnul. A vidíme tam ještě T'Challu, jak tam říká, dejte tomu chlapovi nějaký štít. Což asi znamená, že pokud jsou ve Wakandě, kde jenom samý Vibranium a ten Vibraniumy štít vytvořil i asi nějaký Pantherovo táta, tak typu, že asi Kapitán Amerika dostane nový štít, no. A musím říct, že ten jeho nový look se mi jako fakt líbí, vypadá trochu jako bezďák. No, a to bych řekl, jo. A musím ještě taky zmínit, že je docela dobrý, že už vidíme, že Thanos už sbírá první kousky teda kamenů. Vidíme teda, že má Space Stone, takže má teda kámen prostoru, což je teda Tesseract. Myslím si, že v té scéně jsem viděl, že měl ještě fialovej, což znamená, že to byl zase kámen cílit, který je zase na Xandaru. Takže tomu si myslím, že bude asi jeho úplně první zastávka v tom filmu. To možná bude ještě před úvodníma titulkama. Přijde tam, všechny tam vyseká, vezme kámen, nechá vybuchnout planetu a pak jenom a bezva a teď na zemi. Ještě by mě docela zajímalo, jestli se zastaví u kolektora pro Ether, to je ten červený tekutej. No, řekl bych, že jsem už asi snad probral úplně všechno. Jenom teda nevím, co má být tady ta hnusná CGI armáda, ta se mi zase tak vyloženě moc nelíbí, ale třeba nebude mít ve filmu až tak moc velký prostor. No, ale já bych řekl, že už jsem to teda okycel dost, takže vy mi řekněte, jak se vám teda líbil trailer, jestli jste si všimli nějaký záběr, který já jsem možná přehlídl. Ode mě to teda s tím bude všechno, tak si mějte, čus. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.